večer, vážené dámy a vážení pánové. Já vás opět vítám na ročníku divadelního festivalu. Vítáme vás tu, ahoj! Vážení přátelé, protože mnozí jste tu od začátku týdne, nebo respektive od soboty, tak si jistě dobře pamatujete, že v sobotu tu byl Romeo a Julie, přeci. Romeo a Julie, to znamená, že byl tu první teatr, byli tu děci, dehé, byli tu velikou škéra, a kdo to ještě měl, byl tu žebrák a tři na lavičce. Takže doufám, že se vám letošní ročník líbil, byl opravdu nabitý, byl krásně buniavý a doufám, že jsme se ho všichni společně užili. A co vás čeká dneska? Na to jsem hodně překvapený, hodně diváků se na to dokonce ptalo. Dneska vás čeká zábavná show. Uvidíte, co jste ještě neviděli, uslyšíte, co jste ještě neslyšeli. Takže aby jsme začali správně, jak se sluší. Ty taky, Kájo. Tak si zkusíme čepice. Já poprosím diváky z první řad, aby přistoupili a že si uděláme čepičkou čepici. Takže to zkusíme všichni společně. 3, 4. Dobrý večer. A protože to bylo málo, tak si to vyzkoušíme ještě jednou. Čepičky na hlavičky a 3, 4. Dobrý večer. A vážení přátelé, protože to krásně umíte, tak může začít ten pravý večerníček s pohádkou. Ještě jednou potlesk pro vás a ahoj! Od mládí fandila procházkám všedu. Na jejich památku vlastnila dceru.
křehonka, dívenka, nosem jak okurka, červeným od rumu, no prostě kartulka. Já, když maminka cerušku zbavčila, dala jí facku a kudíku pravila. Rychle si oblékni červenou sukenku. Babička za lesem dostala žloutenku. Na čem je, maminko, červená suknice? Ta jenom přiláká vilného myslivce. Jestli mě znásilí, to je jako včera, nebudu už pojena znásilá. Kde nedá mi bázlivý myšlenka v průchod, než bába za léky utratí důchod. Donesí kuláše a spoň půl hrnka a bába vyskočí zas jako srnka. Popadla kartulka a to v usídlem, běžela lesem jak píchnutá šílem. Navzdory bábivé červené skínce, nestřetla na cestě vilného myslivce. Svalnaté nohy a kvalitní komorky, musí do listy do známé chaloušky. Co je to za chlony? Tak brzo po ránu. Vlk se tu placatí bábině županu. Jen podál, děvenko, a nestůj u dveří. Bábu jsem posnídal. Ty zůstaň k večeři, máš šesté tvářičky, jak žádná druhá. Ale tvá bába byla dost tuhá. Tak to jsi si dala kvalitní potravu, nejseš ty blbečku, náhodou na hlavu. Pozdě mě nazýváš konilou dívenko, jsi zral si babičku s infekcí žloutenko. Nesem se ozývá zoufalé. Jak se vlk pokouší vyvolat blitku? Tomáš, prosím, tě nepotravuje. Ah, díky, jo. Dneska nás čeká
velice těžká zkouška. Přijde se na vás podívat sám ministr. Co ti říká idiot?
upravenýho vejka. On tak by přišel takovej kládeček. Tak, bacha, aby ti ten kládeček rejenou. Tak. Vyklíznáte?
se ten Titanic měl potopit někde u Tahiti. Vůbec neměl se potopit Titanic, ale Aurora se měla potopit. Přeji pevného zdraví, pane kolego. Lajk. Ten pan Flo, mrtvý úřád, pevný zdraví. Taky jste tady kluk. No jistě, vy mě nepoznáváte. No já jsem ten lodní houslista. Jak jsem tam pytlal, co? Pamatujete si na to? Ne? No, ale který jste vy? No já jsem ten čestý hůl, co pak bude hrát ty kapry. Co máš, že bude hrát nějaký kapry? Ne kapry, ne, ty kapry, jo. Jo, ale kapry, jo. No jo, když se takhle podívám z profilu. Podle podobě mě měl rád rozvili, samozřejmě, že jo, podle postavy. Ale nakonec to nedostal ty roli dobrý, aby to skončilo podle skutečných události, takže by jej všechny zachránil. No, ty kapelio, to je osud, no, to se nedá nic dělat. Mně kolinku v osudu něco povědejte, jo, zrovna mě. Jo. Tak si představte, já jsem dělal zkoušky na konzervatoř. No. No, a co myslíte, že jsem tam dostal, ty zkoušky? No, korzervatoř. No, nezahrál jsem ani notu. Vyrazili mě. Za to zkoušky do hodního orchestru jsem udělal na první pokus prosím. Ze 120 zájemců. No, tak teď mi říkejte, jestli je to úsud. Asi to bylo úsud, ne? No. A kolik za to se taky nahodil? No, kolik za to... Podle mě Rusové se nenahodili vůbec na žádný Rusové. Ale... ruský kolik za to kvete, no, bude mít staratel kolik za to přece. Rýmsky kolik za to. To je něco, jsem si vzpomněl, až do poslední chvíle. Jako byste tušil, kolik za to bude Oscar už. Že jo, no. Jsem hrál dobře. No a víte, co jsem hrál? Ne. Když mě voda sahala až po prsa. Víte, co mě napadlo? Ne, ne. No, Korzakova. A jak mě ještě utekla jeden, jako z Partesu. No tohle, kdyby slyšel nějaký konzervatoři. Víte, já dneska mu tady. Já jsem dneska mohla hrát třeba státní opeře, nebo tak někde. No jo, mě o tom povídejte, já mám celý život snů. Prostě samou snů. Jo, tak to si poslednou. Já jsem se pětkrát narodil, pětkrát jsem dužel a vždycky chudý. Já vypadám, no mám garáži, ale to je poskládaný z pucí a uvěšený na zdi. Jako, a vůbec, kolego, držte se textu. Takže jo, vždycky. Vždycky prostě chudé. Jednou jsem skončil jako bezdomovec, jednou jako žebrák, jednou dokonce jako točník. No. Ale vždycky chudé. Dobře, tak ale stejně tomu nevěřím. Řekněte, že jste určitě měl aspoň jednou. Jo, jo, jednou to bylo, no, to vím. To jsem skončil jako generál. Jako generál? To je postavení? A na generála, to mě... Sám Napoleon povýšoval. Napoleon? Vyslal před bitvou u Waterloo. Jo, to jste byl novou generále, že jo? No přesně, přesně 22 minut. No, tak to je teda věrno. Já mám si hodinky, jo. To mám, pane Klaju, gratuluju. 22 minut. To je pěkný tohle. No zdar chlapi, jak jde život? Tak to je urvá, to urvá se na sežení. Tak, 200 let starý fór, vždycky mi udělá radost. No řekněte, jak jde život? Jak už já se vím, to dobře. Koukám, vy taky jste tam vyklu. Jistě, co pak mě nepoznáváte? Jo, to já, vyměnila. Co? Vyměnila? Já jsem tě poslala.
Já jsem v tom dostal. Ty jsi tak nádherně hrál. Myslím, že zrovna Korzakova. No, a já jsem v tu dobu scháněla třetí housle do našeho urna bandu. No, miniaturní rakvička. No jo, tak to si dám jako. A ještě bude stát měl? Měl? Nedá. Já, vy si tady v záhrobí žijete. To teda koukám. Čelo. Čelo. Ale dneska je to takový nějaký všechno divný. Samá práce na vrst. Hele, já už mám nějakého abonenta. Už si ho vedu. Ukazuju mu, kde jsou skřínky. Kde jsou sprchy. Kdy je večerka, mu říkám. Na jednou hodím tě jednou nějakou injekcí. Nebo transfuzí. On se mi vyškupne. A už je zpátky na světě. Takový práce zbytečný. A nebo hele, ty transplantace, to je vám otrava. Já už mám někoho tutovýho, hodnější běje lediny, šup. A scházejí játra. Já to mám všecko pro účtování. Nás záhodí, taky není to, co bývalo. Duchové se mezi sebou hádají, perou se, táhají se do polníčky. Dokonce si kytky kradou na hrobe. Tuhle se zapohádali ruby. Prej, že jí ho tlačí, tam chce horníci. Ale jdeme toho stěžování. Lidi si stěžují na politiku, na drahotu. Něco optimistického radši, jo? Já bych ho optimistický. A veselý ho, veselý. Pojďte si povídat o něčom veselého. Třeba o to, kdy my tři jsme se naposledy při nějaký společný akci potkali. No jistě. Jako my tři, jo? No určitě. Hele, za 30 letý války. A ty, švédský voják, to si moc dobře pamatuju. No jo, to vím, to vím. Chudej švédský voják. A taky si pamatuju, jak jsme v Čechách loupili Jadrancovo. Na pokojí Bert se Sedlákovi, jak on se už jen Procházka, Milen Procházka. Tak jste mu píchli kaře a tři dny jste ho hořeli a hodovali jsme tam chlasta i knul na hory. Ale Janí, co vy? To prase. A to mělo červinku. No, a to prase jsem byl já. A vy jste se pokrávali a umřeli jste. To by si aspoň tmy. No, tak to na tom světě chodí. Vždycky to štěstí s tou smůlou, ty spolu chodí ruku v ruce, jako rodní bratři. No, potřeba, já jsem bráchu štěstí ještě nikdy nepotkal, toho jsem ještě nepotkal. Ne, nezoufej, třeba potkáš, ještě no, někdy. A kdy asi? Třeba v příštím životě. No, to by mě zajímalo, co bude, co bude já v příštím životě. To by mě. To prostě nejde. Chceš vědeček? Já už nemám. Rakvička. Stačí rakvička, ještě jí mám. To je vynášený tajných materiálů. A za to jsou tvrdý postihy. A já bych svůj dobrý plek nechci přijít. To řekni někomu, nebo to nejde. A ty, takhle stoj. Podívej se, máš kostumy, ty náhodou něco, tak šupe to. No, hele, nahoru. Ty se příští životě narodíš jako prezident. Já budu prezident? No jistě. Tak já budu prezident. A já už vím, jaký je Češ, že já budu předtím dizident, že jo? Jo, jo, který řekni dizident. Uh-oh. Kde pak? Nebudu. A moje paní? Jde, Máša. Moje paní se bude jmenovat Hilary. Kamarád.
ty budeš prezidentem největší mocnosti na světě. Já budu Arab? Američan. Já budu Američan? A co budu já? No, ty budeš taky Američan. Já budu Američan? Já. Tak já už byl všechno. Tak já byl Zajíček, Kules, Rase, Sisel, já nevím, Člověk, ale ženská. To jsem ještě nevěděl. Stejně bude záležet, jaký budeš mít štěstí a jak ty s tím štěstím dokážeš naložit. A jak se bude jmenovat? Tak třeba Monika. Nechci do toho nějak zasahovat, ale jestli já budu prezidentem Spojených států a to bude nějaká úřednice ve státních službách, tak se asi těžko potkám. Já si myslím, že určitě. No teda, no Moniko, já se tady ještě sám trošku jako příjemná, hodná. Já si myslím, že bych tě u nás v tom bílém domě zařídil flag. Thank you.
říká, jestli ještě znáš mý jméno. A jak často mě myslíš, že spáš na zítřek v televizi hlásí zataženo. A v mý hlavě už tak bude na pořád. Život je dál, lásko musíme si zvykat. A není dobrý na tý cestě zůstat sám. Pro jeden smutek nemá cenu stokrát zvykat. Když má svět otevřenou hrát už to utrát. A co bylo dál? Zděli tvoje něžný věty a do hlasu ti zdal bývej zní. Svobodný černý, jak díra mezi světy, se na mě snášel a studěl na hladlaní. A co bylo dál, jenom vítr, po nebi se mraky oněly. Šla dovnitř, jak zmudnění mý vize, jako když na srdce vidět dorazí už. A co bylo dál, jenom vítr, po nebi se mraky oněly.
pěti letech v prudkém nárůstu lidí, kteří debit špinavu. Vysoká úroveň české psychiatrie však na tento nárůst nalezla odpověď. Thank you.
neostavím! Já nevím, že se dneska chlapi převlékají za ženu. Já ti šmar, abyste to vyhodil z
zaprvé vám na to jiné a pomoc vám šťávat ze čtyřlety. Já bych je všechny pověsil
do šíbení dcera Brandu. A vy víte to, co? Ale paní Koliko. Tak já nevím, že byste tu půjdu řekli. A to je dobrý pocit, no. Ale teď byste nám dělal pleťko, že? No. Já bych možná ale ten trochu domluvil, že byste tu prům mohli propočovat třeba nějaký to, že to? Granáty, nebo? Nějakou výmovníčku, ne? To, to, ne? No, to by byla... To by byla bomba, no to kdybyste zařídil. Ježiš, já bych stoupnul mu kluku v ceně. No a víte co? To by potom ty saláty sešívali ještě jednou. Jak ty dívali? Jak ty dívali? To by ty chceme. Předtímaný jsme my. No. My, slavní potomci, potomci toho Blaníčky a Bajíčky, až pojďte. Neříkej ty jména. Nebo ti rozbiju hubu ještě dřív než na tom staďáku. Tak by to mohli firmě. Za moje peníze. Nebudete uctívat moje bohy, pane kolego? Bohy, jo. Jedinej bůh, který za vás vyhrál, byl Poborský. A kam pak odešel? No k nám, na Spartu. Karel Poborský! Karel Poborský! Poborský je bůh! No co? Je oblak úplý.
když si tehdy přinesla na talířku křupky, musel jsem se zasmát tomu, co má být dál. Ta křupová srdíčka a zapálená svíčka mi prozradili, že zas nejde o víc, než o zaběhaný rituál. Tak to má být a slenku vína na dobrou noc. A pitlík na tabák, topil jsem a stál, který ten stát. A ty jsi sádla za ní na čelo, moc ti to slušelo. Slušelo. A tak jsem zůstal a rád. To jsem přece nedělal. Vypečených nůh a ty jsi bez váhání sáhla jen a špičku dovnitř otočila ven a jí vzniklo srdce z malých srdíček a já ho rychle propíchnu. Tak to má být a svenku vína na dobrou noc tomu pár pět. Chce se žít, žít, víc než jen Čemu na tebe taky neplatil? Na mě to přiš neplatil! No fakt neplatil.
No. Takže ty pracuješ zřejmě v živočišné výrobě. Koupím v živočišné výrobě. Němce pokránela. Volky matko mají takovej svůj specifický slovník, ale to byste nepokrálo. Okrádala Němce. Děvenko. Takže ty jsi partizánka. Kurtizánka, obyčejná kurva, jak to? Obyčejná! Já jsem neobyčejná, víš, proč jsem neobyčejná? Protože za mnou jezdí chlapy z Černobylu, a? Až na to, že Černobyl už nejde. Vidíš, a stejně o tam tak jezdí. A tak to mě teď nazývej. A teď si vyplníme vstupní dotazník, abychom tady strážce zákona příliš dlouho nezvíhali. Tak, tvá adresa. A jmenuji se Marika Červeňáková. A teda už mi dvakrát odřekla večeři doma. Jo, opravdu. Ale a kdo tady strčuje? Matka přesazená, tady něco pomyslá. A ty kdo to kurt něca, já jsem tady to byla hrozně škrtí. No, díka, mám i sobě, no. Součástí příjmu novicek je i zpověd. Tak, pokrkni milé dítě a vyspovídej se bez náma. Ne, to už. Já nějak nevím, kde bych začala. Začni třeba svým prvním říkem. Pro boha matku, prvním ne, tolik času nemám. Já nějak nevím, co je říkat, co už ne. Když se tedy milá sestru desatera. A nestačilo by, kdybych vám sem ráno hodil protokol z výpovědi? No tam máte na každém řádku minimálně 10 říků. Transmistře, mešní víno, nechcete ochutnat do všeho. Já bych si dala, jestli je mešní. Je mešní. Tak povídej, nenažděte, povídej. A držte desatera. Desatera, už se mám držet. No, ona ani desetí počítat neumí. Ježíši Kriste, to snad tohleto. Kráž mistře, neber jméno Boží do úst nadarmo, přikázání druhé. Ale mami, co kdy jsme vyspovídali tady pana strážmistra? Co? Strážmistře, neseš mi lidi. Ha, ty něco neseš! Já nic nenesu, já nesu tak maximálně zodpovědnost. No, ale ona říkala, že něco neseš. Smilníš. Vidíš, tak to neseš, ha? Ona že já tajně chodím za manželkou našeho cílenu. Oh, to je Demítka. Cože? Všechno je Demítka. No, já vím, že je Demítka, ale... Deváté přikázání, nepožádáš manželky Božího svého. Já ji nežádám, ale já vás. Ona ví, že já tajně chodím za Ježkou Hamákovou, to nedělá věci. To mě teda půjdeš. Tebe! No tebe teda ne. Ale tebe ne. Leda, že bys měl cigára, co? Máš cigára? No, mám cigára. Ale mami, smí se tady kouřit, jak si dala pak cigáro. Ne. Cigáro. To tady smí jenom sestra Cordula. Ona vyhulí 20 denně a když jí dojedou cigára, tak se jí kroutí prsty u nohou. Ale mami, a jak to tady máte s těma klapama? To tu má dovoleno pouze sestra Anastázie. Ona je bývalá nymfomanka a kvůli ní tu držíme dva zahradníky. No, a když nestačej, tak mi pomůže místní vojenská posádka. Ale mami, a jak tady máte s Pětím, co? Matko, já nějak ztrácím třeba, že tady vlastně někoho zpovídat. Pověď je důvěrný rozhovor mezi hříšnicí a zástupkyní Boží. Tak můžeš. A neposlouchej.
vidím, je to tu holka špatný. Já jsem si tohle přesně myslela. Ale na nejvíc, to jsem dostala od jednoho z Vizlovic, víš? Já ho neměla zaplacený, tak mi dala vidět. To děláš, děvče, chybu. Vždycky máš ty prachy. Jo, tohle přesně říká můj pasák, Boris. Vždycky si dal holka prachy, no. Bulhar Boris, on ještě vzal. Ale mami, ty se mi nějak vyznáš. Ale tu matku si nech od cesty, já jsem nějaká Anča. Ty jsi má čau spálačka, pojď se. No, pomoz mi ven. Láho, proč to nenosíš tohleto bolo? A je vymalováno. No, kluci z Dudy mě za tebe poslali, ještě, abych tě osvobodila. Já jsem myslela, že tady budu fakt na měky. No, tak, hele, tenhle ten hůl, ten už má taky dost, co? Tak jdem, ať jsme do půlnoci na štaflu, ne? Svoje kozy, ale chci se úplně normálně seznámit. Tak jsem tam naťukla, chtěl to po mně jméno. No tak nebudu si tam přece dávat žádnou přiblbou přezdívku, jak napíšu normálně, jak se jmenuji, ne. Anička, sexy kočička, Šubertová. No a pak to po mně chtělo fotku. A pak jsem zjistila, že ale vůbec nejsem namalovaná. Tak se přihlásím a počkám, jestli někdo začne otravovat. Už jako malýmu mi máma říkala, ať se nestydím za to, co jsem, a já jsem borec. Dneska večer chci někam vyrazit pařit a rozhodně nechci jít do rozpasu. A rozhodně nechci jít sám domů. No, tak se podíváme, jestli na netu není nějaká nová ruštěnka. Ale se, nějaká tady je a má tady i fotky. No tak na ty její měchy bych si docela rád zahrál. Tak jí pošlu žádost o přátelství a uvidíme. Maria, přidá si mě do přátel nějaký borec. To je paráda, tak mi to teda hned odkliknu. No, tak ta si mě hodně rychle odklikla. Tak ta bude asi hodně žhavá. Možná se mě ještě 10 vteřinek počkat, než jsem mu to odklikla. No, aby věděl, že nejsem žádná dávka. Tak jo. Každopádně tahle kočička zaslouží pořádně naložit. Tak jí to napíšu pěkně z ostra. A na rovinu, ať ví, do čeho jde. Ježišmarjače,
bliknul mi tady čet, píše nějaký borec. Je. Yeah. Píše, Aničko, jak se máš? To bude nějaký pěkný ňouma. Jo, ale napíšu mu to, co chce slyšet. A je tady. Ahoj, Borečku, mám se moc cinky Božánkovi. Aničko, já ti ukážu, co to je mít se mocinky Božánkovi. Nechceš náhodou protáhnout po barech? No jestli není blbá, tak pozná, že po těch barech je tam tak trošku navíc. Ježišmarja, Bůh mi píše. Píše mě, že by mě rád potáhl po barech. No to je nějaký básničkový ňouma. No kdyby mi alespoň na rovinu napsal, že mě chce protáhnout na zádech a slyšet můj zdech, to bych s ním okamžitě přerušila konverzaci. A když je to tak, tak mu odpovím, co chce slyšet. A Borečku, jaké bary máš na mysli? Aničko. Není bar jako bar a na mým baru se ti bude líbit. Ježišmarja, on má nějaký bar. No ne, že by byla nějaká na prachy. No ale že by mohl být hodnej. To jsem poznala už dávno. Třeba mu napíšu, aby to dala nějaký ichtě. Borečku, co máš za auto? On určitě bude mít bábu nebo mě. Aničko, tak jako já, tě ještě nikdo nikdy nepovolil. No jo, on má určitě toho médiu, tak mu napíšu, jestli je novej a jestli je naleštěn. Protože v médiu by se si tu svoji tlustou prdelštěn. Aničko. Můj média je jako novej. A jestli bude naleštěn, tak to záleží dost na to. Ježišmarja má v tom hrubku. No ale on chce, aby s ním šla po barech. A ještě mu za to jako umyla auto. A zase, já bych strašně nerada přišla o to nový facebookový přátelství. Co já udělám? Já mám takový nápad. Já si dojdu pro své kamarády, protože tady dneska mám poslední. A prostě mi pověste, mám tam jít ne, anebo ano. 3, 4. Ano! No. Další. Borečku, půjdu s tebou. Pokud si s náma vemeš, nejlepší lidičky, které jsou tu dneska. A jestli nás budeš lovisko. Aničko. Já jsem si některý lidi prohlídnu. Třeba Renču tam má stejný podpadky jako já Kutkovám. Například Renču. Tam má stejný podpadky jako ty. Vem je sebou a věř mi, že tu dámskou část tvých přátel budu lovískovat všechny. Bylo několik mužů, kteří byli ochotni položit za svou pravdu svůj vlastní život. O jednom takovým napsal skupina Olympic krásnou písničku, která se jmenuje Dobrá Duma.
spatřit nebe. Strop tvojí dcery nestačí. Zítra je konec z toho zeme. Protože zem se otáčí. Se me rompe, la puerta de esta calle.
že to všichni hodně. Já tady nejsem. Já tady nejsem. Furt tady jako kdyby nikdo na tom kecá. Teď už to nejsem. Já jsem tady zbývala něco jak nějaký vidlák. Čau, rodino? Ne. Máme něco k jídlu? Odpovím si sám. Tak asi nemáme, tak si dám pivko. Excellent. Zapomeň na to. Otázka zní, jestli jsem byl dneska na pracu. Nebyl. A půjdeš zítra na pracu. Nepůjdu, viď? No tak na to zapomeň. Asi jo, ne. Asi jo, ne. Nebo...
Ne? Ne? A co ty na to řekneš? No, víš, to není tak jednoznačný. Jo, není to jednoznačný. Ty to. Ty padni, běž si ledo. A ty, ty taky. Paní Vlasta, já pak nevěděj. No, tak to dokoukáme, ne? Tačka. No, nepijeme tak už do blížky. To se bude zdárnil. Dneska se nemám zvičit, jsem voňavá. Zatím do mě ještě nevělo nic. Ale podle mě dořekl jmenovaný soft pop. Jo. Ty měli dát ty kopeče. Jako vzor výbornýho otce tramvajáka. Tak tačko, kdyby jsi mě hledal. No. Taky já. Nebudu. Taky já. No. Já jsem v ložnici. A já jsem v prdeli. Jmenuji to číslo...
podcast.